na Spotify, diváci na YouTube. Vítejte u pilotního dílu druhé série podcastu Obyčejně neobyčejní. Jehož hostem je Daber, bývalý moderátor a podle spousty internetových článků občasný herec Jakub Hejdánek. Ahoj a vítej. Ahoj, děkuji za pozvání. Kubo, co tě vůbec přivedlo k tomu, že si začal dělat dubbing? Dubbing? No víceméně náhoda. Já jsem dubbing chtěl dělat vždycky, ale jak si správně říkal, moderoval jsem v rádiu dlouho. No a pak jsem přišel na jednu party, kterou jsem moderoval, to byly premiéry v občanský plovárně. No a přišel tam ke mně takový pán a říkal, no hele, máš jako pěkný hlas, ale přece tohle nechceš dělat jako na věky, tak co by si chtěl dělat? A já jsem říkal, no to já bych rád jako načítal komentáře k dokumentárním filmům a pak třeba někdy jako režíroval. Zem jsem vůbec nevěděl, s kým mluvím. No a to byl Tomáš šančařík. Jeden z našich nejlepších režisérů, vlastně, jako, co se týče převzatých dokumentárních pořadů. Taková chodící encyklopedie, on toho má za sebou tisíce a tisíce, všechno si pamatuje. No a říkal, no tak já jsem Tomáš, ale tak dej mi na sebe číslo, mail, já se vozvu a přijdeš na zkoušku. Kam takého, takého, jo, tak jo. Natěšený, že jako pecka. Týden nic, 14 dní nic, měsíc nic, tři měsíce nic, půl roku nic, tak už jsem to vzdal. Za tři čtvrtě roku telefon. Čau, tady Tomáš, tak uh, pošli vám ti to, koukni se na to, připrav se a, jak to říct slušně, uh, nepokaž to. No, tak jsem přišel na kavky, samozřejmě takováhle dušička ve mně a, a pak už to šlo samo. Jaký byly pocity po tom prvním castingu? Uh, no, Smíšený. Tenkrát se ještě dabovalo tak, že jsme tam seděli čtyři, mm -hmm. takže úplně vlevo, to si pamatuju, tam seděl Alfred Strejček a ten třeba scénář měl nádherně popsaný tak, že nad textem měl normálně partituru, vlnovky, nádech, výdech, pokles hlasu, stop time, prostě úplně všechno, přesto prostě vlastně nebylo vidět na text. Takže to jsem jenom koukal a zíral. No a pak tam seděl ještě Tomáš Borůvka, Michal Gujáš, což jsou bardové, no a já, že jo takový pískle. Já nevím, kolik mi tehda bylo. Kolik je mi. No, to mohlo být, já nevím, mohlo by být tak 627 třeba, něco takového. Myslím, nejsem si jistý. No a samozřejmě dušička, že jo. A teďka člověk má před sebou ten text, pak mu tam běží timecode na obrazovce, že jo, to musí toho teď připravený, nádech, stres, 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 přečte tu větu, teď je úplně opocenej a hotovo 20. No a když to skazí, tak to dá po druhý, když to skazí po třetí, po čtvrtý, po desátý. Já jsem měl to štěstí, že jsem to teda neskazil, dal jsem to a, a pak jsem si hodně oddech. Pak jsme šli na pivo a bylo to super. No. Uh, připravoval jsi na to nějak? Respektive měl jsi určitě text, který budeš číst, ale mimo to nějak, já nevím, ať už s výslovností, s intonací hlasu a tak podobně? Ten jsem text jsem dostal dopředu a třeba u dokumentů je uh, strašně důležitý důraz intonace, mm -hmm. jak si správně řekl. Protože když budu předstírat, že ta deska je bílá, tak ta deska je bílá, tak to máme čtyři slova, jednu větu, ale ve skutečnosti to může mít čtyři významy ta deska je bílá, ta deska je bílá, ta deska je bílá a ta deska je bílá. A podle toho, kam dáš ten důraz, tak taková, vlastně takový význam pak má ta věta zasazeno do souvětí odstavce a čtyřky mm. dokumentu. a když to někdo přečte špatně, tak to vlastně celý může otočit úplně smysl. Takže na to se člověk připravoval jako dopředu, no dneska, dneska už ne. <laughs> měl si s tím tím veliký problém, protože ta intonace vlastně není úplně asi nic jako jednoduchého. Proto pro tebe, když si to začínal dělat, byl to pro tebe problém? Naštěstí ne, protože já jsem si hodně čet a jelikož jsem muzikant a zpívám, tak ta intonace jde taky jako sama od sebe. A protože jsem moderoval v rádiu, tak už jsem měl přece jenom nějakou jako průpravu i na mikrofon, i s textem a tak dále. Zdravíme šáfu do režie, nás tady točí. <laughs> Ty jsi vlastně daboval potom postupem času pro tři velikány. Daboval jsi pro Netflix, Aha. pro Disneyho a z těch českých velikánů jsem našel třeba Stanici Primů. Když bys to porovnal, tyhle tři, tři spolupráce, máš v nich třeba nějakou vybranou, jako tu v ozovkách oblíbenou, tak já se přiznám, že asi nejoblíbenější je Česká televize. Mm -hmm. Omlouvám se, primně. <laughs> Ale to je moje domovská stanice, kde jsem vlastně začal a kde si mě vzali do parády a všechno mě naučili. Takže tam je to asi jasný. Prima je fajn, tam dělají super lidi, takže to je, to je taky bezva. A zatímco v České televizi spíš režiruju, tak na primě spíš dabuju, takže tam si to jako užívám velmi. No a je to úplně, úplně něco jiného, když to potom člověk srovná třeba s Netflixem, Amazonem, HBO, pardon, nebo Disney. Tak řekněme, že třeba na Primě, tak tam se jede opravdu jako velkým fofrem a člověk tam nesmí udělat tolik chyb, protože na to není tolik času. to pro ty streamovací platformy, pro nelineár, nelineární vysílání, tak tam toho času máme trošku víc, mm -hmm takže tam jako se člověk může může splíst trošku víckrát no. no a ty když spolupracuješ s těma firmama mimo Českou republiku respektive mm -hmm. Netflix, Disney tak uh, tvůj hlas je nejdřív poslaný do té domovské firmy nebo do toho domovského Uh, Ptáš se, se na výběr hlasů? Přesně tak. No, já teda, zejména třeba pro Netflix a ostatní, tak spíš režíruju než dabuju. Mm. Ale tím, že režíruju, tak vlastně my si děláme i castingy dopředu, mm. protože ty zadavatelé to požadujou. To znamená, že my musíme si vytipovat, <coughs> pardon, řádí COVID. No. Třeba to bude v pohodě. Takže si musíme vytipovat herce. Samozřejmě třeba na dubbing foru, když člověk najednou rychle jako zatápá, neví, tak tam jsou vypsaný konkrétní herci a k nim přiřazený hlasy a jsou tam ty, kteří dělají častěji, méně častějc a tak dále. Takže když si člověk zrovna nevzpomene, tak má super jako povědu. No a vybereme si tři, ty natočíme, pošlem to, oni to schválej a pak se jde dubovat, no. Ale Dřívá věc, když se vlastně ty společnosti nastoupily, tak oni vůbec nereflektovali to, že tady měl třeba jeden herec svého ustáleného dabéra. A oni se rozhodli, že se jim to nelíbí a ten hlas, že ho změnili. A s tím neudělá nic ani Rejža, ani produkce, ani nikdo. To je prostě v moci toho zadavatele a lidi pak byli lehce naštvaný, když třeba jejich oblíbenou postavu daboval někdo jiný. No. Ale to se stalo. A teď už naštěstí je to tak, že když je tam established, když prostě ten, je tam ten voice match, když ty lidi to dělají hodně dlouho, tak na to většinou kejvnou a je to v pohodě. Když porovnáš tu práci režiséra a toho uh -huh. samotního doběra, co uh -huh. tebe z toho baví víc? No, asi v obojí. Já, přímě řečeno bych si jako neuměl vybrat. Jo. V té režii člověk sedí a teď musí dávat pozor na text, který má na monitoru, před sebou má druhý monitor, tak musí dávat pozor na lipsync, aby to správně klapalo, teď musí mít nastra, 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 nastražený uši, aby tam nebyly šumly, správně důrazy, výslovnosti a tak dále, a tak dále. Navíc herci si strašně rádi vymýšlejí, takže čtou, co tam není, ale to je i můj případ, jako to, to, to se do nikoho nechci navážet. Takže tam ten multitasking, který člověk musí zvládat, tak vybičuje ten adrenalin, že to prostě jako ubíhá, je to super. U dokumentů naproti tomu, tak tam člověk musí hlídat, dejme tomu, tu správnost, tempo, aby to bylo srozumitelné, ty důrazy, intonaci, a aby to bylo srozumitelné, protože je to svým způsobem stylizovaný překlad lomeno výklad. Jo? Mm -hmm. Že to není jako dubbing, jako dubbing, ale je to v podstatě pokryvák. No a u toho herectví tak tam je to super, no, protože tam zas člověk má jedno ucho, druhý ucho má volný, aby se slyšel, v jednom uchu má originál, to aby se mohl vlastně tomu přiblížit co nejvíc, což potom klidně se můžeme odbočit a kouknout se třeba na to, jak se to dělá jinde v zahraničí, což občas nechápu, ale dobře, k tomu se vrátíme. No a je to super a zejména nejvíc mě baví heky, dechy, zvracení a tyhle ty věci, protože u toho se člověk jako může, může vyřádit, no. Ale obdivuju všechny svý herecké kolegy, se kterými dělám, protože ty prostě přijdou do studia, odevřou ten tablet, čtečku, vezmou si papíry, to je jedno. A smrknou to tam z první dobrý, tak výborně, že člověk jenom zalapá po dechu a nestačí v úzovkách listovat. To já se mezi tyhle ty... Tyhle ty machry úplně jako neřadím. No. Zmiňoval jsi ty kolegy, ty jsi měl uhum. vlastně tu možnost spolupracovat se spoustou známých men. Vybral jsem tři taková pro mě asi nejznámější: Jiřího Dvorák, dvořáka, Martina Stránského, Michala Holána. Uhum. Je někdo z těch kolegů, se kterým spolupracuješ vlastně vůbec nejradši? To já mám rád úplně všechny. Já se přiznám, že já mám rád v práci smích a pohodu. Takže ne, nevypíchnu konkrétně jednoho jedinýho, to, to, určitě, to určitě ne. Jsou asi dva, se kterými se jako potkávat nemusím, ale to je tak asi jako všude. Ale jinak já vlastně si to užívám úplně se všema. A teďka naposledy, když jsme točili pro Netflix jeden ještě nejmenovaný projekt, protože není venku, tak jsme jako poslední točili s Filipem Jančíkem. A Filip zrovna nikam nespěchal, já jsem nikam nespěchal, můj dvorní zvukař Jirka Čara nikam nespěchal a strašně jsme si to užili. V tom slova smyslu, že Filip si tam vymýšlel ale úplný píp o viny a bylo to neskutečný, protože my jsme točili asi o hodinu díl, ale měli jsme tak roztrhaný břicha a bránice, že jako si to člověk mohl dovolit, že se nikam nespěchalo, že to bylo fajn, protože přeci jenom... Eh, ono je to náročný i v tom slova smyslu, že člověk přijde na osmou, na půl devátou, na devátou do studia, odchází v devět, v půl desátý večer a musí se pořád soustředit a prostě ta produkce to tam nalajnuje tak perfektně, že ty lidi chodějí na čas, sakle se střídají, střídají, střídají a, a, je, to, je to mazec. No. Dřív se dabovalo najednou, teďka už je to taková solo práce. No. Zmiňoval, že nemůžeš zmínit projekt. Uh -huh. Jak to je s těma těma embargama? Stalo se ti někdy, že by se prořekl, že bys vypálil někdy něco, co jsi neměl a dostal za to následně nějaký trest? Nebo jak je uh, to potom ze strany toho Netflixu a Disney ladění? My máme podepsaný NDAčka, všichni, uh, mlčenlivost. A jednou se stalo, že jednomu nejmenovanému kolegovi, který už tohle dělá dlouho, to nějak jako nedocvaklo, vyfotil se a dal to na sociální sítě. To, to se stalo v jednom nejmenovaném studiu a byl z toho teda jako velký poprask, protože tam ty pokuty jdou pak jako třeba i do milionů, takže to na to ně nic, nic příjemného. Naštěstí to nějak uhráli, jo, ale... Ale... Mm. A je to jako fakt tak, že to nemůžeš říct jako vůbec nikomu, ani jako doma, dětem, nebo... No tak... Jako... Samozřejmě, že nesmím, že jo, a tím bych to jako utnul, protože lidi si asi udělají sami jako obrázek, o čem jsme se tady bavili předtím, než se zapli kamery, že jo. Teďka bavili jsme se o tom, že ty do práce musíš dojíždět, mm -hmm. zmiňoval jsi Kavčí hory, ty vlastně původně pocházíš z Prahy, ano. ale přestěhoval ses potom sem k nám vlastně do Broumova. Ano. Jak to máš teďka časově náročné s tím, že třeba odjíždíš do Prahy dvakrát, třikrát týdně, aby zdaboval. Mm -hmm. mm -hmm. No, to je víceméně tak, že prostě vstanu v půl čtvrtý, v půl pátý ráno, sednu do auta, odjedu si těch 200 kiláků, skoro teda, pak si sednu do té režie, no a pak když skončím večer po devátý, tak si sednu do auta, dojedu těch 200 kiláků zpátky a druhý den to samý. No ale když máme nějaké jako extrémně náročné natáčení, tak přespím v Praze a je to tak jako na pohodu. No. A co se týče toho dojíždění, tak já nevím, já najezdím 60-70 tisíc kilometrů ročně, takže to je docela dost. Ale není to tak, že bych dojížděl úplně každý den, protože většinou je to tak, že já třeba si týden doma upravuju scénáře, hmm. pak jeden den tady učím na Gimplu, tak ten je úplně plonkový, a pak většinou na tři nebo na čtyři dny jedu do Prahy a buď se vracím nebo nevracím, podle toho, jak, jak je to naplánovaný. No a takhle se to opakuje, takže mu to není tak strašný. Uh, úplně v prvním dílu v té první sérii jsme měli vlastně Petra Ptáčka a Petr uh -huh. tenkrát říkal, že když ho jeho slyší jeho děti slyšejí repovat, uh -huh. že plakají. Uh -huh. Jak to mají tvoje děti, když tě slyšejí z televize v rámci dobingu? Uh, tak uh, Christian, syn, tomu je teďka 15, tak ten si tak jako pousměje, nebo řekne táta. Kačka tý je 11, tak ta ještě hele táta, no a Maruška, tý je 5, tátá. <laughs> no, takže takže jo, no je to takový milý, no, ale a nepláčou, vy... to ne. A vyhledáváte potom doma třeba filmy, který dabuješ? A uh, ne. Já se <laughs> přiznám, že já sám sebe jako neslyším úplně nejradši, ale to máme myslím, jako většina lidí. Uh, potom se koukáme na věci, které jsem třeba jako režíroval. My jsme dělali, teď už to můžu říct, protože je to venku, je to volně dostupný, konec konců. Uh, já udělám jenom tak jako... Jsem si to tady právě našel na internetu. <laughs> Eh, tak eh, Lost in Space, Stracení mm. ve vesmíru, což byla velmi nádherná eh, jako rodinná scifárna, tak na to jsme koukali a, a, a několikrát. No. A potom třeba eh, Kačka, tak ta už hlásila jména všech dabérů dopředu a, a to, to, bylo, to bylo dobrý, no. to bylo vtipný. Takže myslíš, že děti budou v této dráze toho dabingu nebo v tom asi celkově filmovém odvětví do budoucna třeba pokračovat? Tak možný to je, Kristián ten miluje hudbu a všechno s ní spojený a, a teďka už se pouští trošku i, i do zvukařiny. Ahoj šáfo! A, a, takže možná proč ne, toho bych typnul spíš na tu jako technickou profesi. Kačka ta říkala, že by třeba někdy jako byla teda ta dubbingová režisérka, že už ty hlasy má na je v úzovkách líp jak já. No a malá Máňa, tak, tak chce být zpěvačka, takže uvidíme, co z toho ještě bude mimo to, že vlastně teda jsi dabera a děláš všechny tyhle ty aktivity, které jsi zmiňoval, tak zrovna den, kdy to natáčíme, 1. Uhum. srpna, uhum. tak máš za sebou vlastně turnus filmového tábora tady právě v Bromovském klášteře. Ano. Co vás vlastně ve spolupráci s Tomášem Valáškem přivedlo na to, že byste udělali filmový tábor? Tak, já mám pocit, že Filmfárum tenkrát, ale abych to nesplet, tak právě vymysleli Lenka Vymrová, kolegyně hmm. režisérka, která tady taky bydlí kousek na statku, ale ta, ta dělá původní věci, že jako točí točí obraz s Tomem. A já jsem k tomu pak přišel, jak slepej k houslím, protože mám pocit, jestli jsme si s Tomem někde nedali pivo. No, to u toho piva všechno začíná, končí, plus minus. No a tak jsme si ten první rok na sebe ušili teda velký byt, že jsme točili pohádku. Pak jsme dělali cimermany, televarieté, zprávy, nějaký sci-fi horor. A teďka jsme děti učili točit spoty reklamní nebo takový pr -ko což je vlastně vůbec asi to nejtěžší, když to má člověk jako mít vychytaný, protože zatím je tu na hodin práce, prostojů, čekání a tak dále a tak dál a ve výsledku je z toho prostě 90 sekund, no, takže... Možná bychom vůbec lidem mohli přiblížit, jaký je koncept toho filmového tábora? No tak filmový tábor je příměstský a v podstatě tady děti učíme jednak zacházet s technikou a jednak taky trochu toho hraní protože rozdíl mezi hraním divadla a hraním na obraz je obrovský, protože divadlo je v úvozovkách makroherectví, kdežto na, ten obraz je to mikroherectví. To znamená, že tam musí být vidět pohyb mimických svalů a, a těchto věcí, protože je to fakt většinou jako hodně detail. No a byli skvělí, byli úplně skvělí. A kluci ty se zhlídli třeba ve zvukařině a holky ty si zase hrály s kamerou a jedna zase měla ráda klapku, tak pořád klapala, a další dělali odrazný. Takže jo, super a pak se střídali a vlastně je to o tom, že si na začátku vymyslíme nějaký téma, oni si rozdají nebo zvolej role, vymyslej si i nějaký texty, případně jim s tím samozřejmě pomůžem, to je jasný. No, a pak se jde na plac, tam si to odzkoušej, pak se to natočí, pak se kouká, jak se to stříhá. No, a ve finále ten pátý den máme vždycky premiéru, tam to pustíme rodičům. Obrovský úspěch, KMV v Khan, že jo, a podobně. Super. <laughs> <laughs> Vrátil bych se ještě zpátky k tomu dabingu. Uh -huh. Zmiňoval, že dubbing v Čechách a v zahraničí se dělá jinak. Uh -huh. Kde Jsou ty velké rozdíly mezi tím, nebo možná všeobecně, v čem uh -huh. je vůbec ten rozdíl v tom, jak se to dělá v zahraničí a jak tady u nás? No, co se týče třeba kolegů v Německu, tak tam je zvláštní to, že oni vůbec nedabují takzvaně na ucho. To znamená, že oni mají prostě velký plátno, velkou halu, tam mají mikrofon, stoupnou si, teď si tu smyčku jedou se zvukem, se zvukem, pak bez zvuku, bez zvuku, bez zvuku, asi sedmkrát a třeba ten sedmý take, tak jako vezmou, že je on. A jenže během toho se vytrácejí emoce mm -hmm. a porobnost. Takže bych nerad jako schazoval v okolní dubbingy. Ale kolikrát, když si to člověk poslechne, tak jsou hodně plochý. Mm -hmm. to u nás jsou herci zvyklí na to, že tu předlohu, ten originál, protože dubbing je o tom, to víceméně neskazit tomu herci, který to hraje původně. Co nejvíce mu přiblížit tomu originálu. Mm -hmm. Emočně, výrazově... Hlasitostí, úplně vším. A když ho má člověk prostě na uchu, tak, tak se do toho dokáže položit daleko víc, než když to vidí jednou, po druhý, pak se to vypne a pak to dělá třikrát na sucho. A ja, ono, te, ten, ty, to nehmatatelné je v tom slyšet. Takže kolikrát, když ze zvědavosti přepínáme na různé dabingy z celého světa, tak si říkáme, jo, jako není to špatný. Aniž bych teda se chtěl tady nějak toho, ale kolegové herci odvádějí neskutečný výkony. Kor v tom presu. Zeptám se, co je pravdy na tom, že no. v Polsku dabuje celý film jenom jeden jediný člověk? To je pravda. No, to je, to je, polský dubbing. Ano, je to tak. Tam mají prostě jako jednoho speakera a ten odvykládá kompletně všechny dialogy a, a prostě všechno. To je, to je v podstatě takový simultánní překlad. No. Takže to je šílený. A nejvtipnější na tom je, že český dubbing kontrolují Poláci v některých společnostech. Já to jsem tak jenom odbočil. <laughs> um, tvrdíš tedy, že skutečně, jak se vlastně celosvětově říká, že ten český dubbing je jeden z těch nejlepších, který teda ve světě jsou? Já si myslím, že jo, protože tady má tradici a protože ty herci to milujou. Ono se říká, že český dubbing poslední dobou upadá, ale já si myslím, že ne. Že je to o tom že některé díla si hold nezasloužejí dostatečnou časovou kapacitu a nasazení, a ne, když se podíváme na nějaký šílený turecký telenovely, tak to je fakt jako prostě job. To je jak když přijdeš do práce, píchneš si takhle a, a hotovo 20 a, a vysloveně je to téměř zatrestil. No a pak jsou samozřejmě věci, které jako člověk dělá úplně, že se do toho položí a nepustí to. A a, a, myslím si, že jo, že jako český dubbing má velkou, vysokou úroveň. Možná mě teďka všichni strhají, ale... Jsou nějaký druhy seriálů, filmů, který by se vyloženě nedaboval? A... No já už jsem si tu telenovelu taky dal, takže <laughs> to vím, že už bych po druhý asi nedal. Byť to byla strašná hlína, protože uh, oni to tak extrémně přehrávají. A tam jako člověk opravdu může to je úplně až absurdu. O no, oh, Ronaldo! <laughs> taky ty věci, no, ale... Uh, ne, telenovel už už prosím, ne, no. no mám, mám rád dokumenty a no, tak. A mimo dokumentů nějaká vysněná značka filmu nebo společnosti, u který bys třeba rád doboval? Já už jsem si asi jako skoro všechno splnil, takže... Takže vlastně... A takový ty obrovský korporáty, Star Wars, Marvel a tak podobně, třeba do budoucna? A, uh, tak v Marvelovkách už jsem daboval ve Star Wars taky. Sice nějaký bezejmený piloty, myslím, že to byla sedmička, ale to byla jako velká hlína. A to ještě teda klobouk dolů před kolegama, který dělají tyhle věci, protože uh, když si představíš v obrazovku, tak mm -hmm. my, když normálně děláme klasický dubbing, tak tam máme timecody, vodoznaky a tak dále, ale je to v pohodě. Ale když se dělají tyhle ty šílené věci do kin, tak tam prostě je zrnitá, pruhovaná, černá obrazovka, nic tam nevidíš. A jenom v momentě, kdy ta postava má tu repliku, tak si ji jakle udělá kolečko a je vidět jenom tahle ta pusa, zase zmizí. <laughs> a to je všechno. A takhle prostě, kolegové, jako dělají tyhle ty hustý bějáky, no. Tak. To bych si možná chtěl vyzkoušet, ale vlastně asi ani ne. <laughs> mm, takže vlastně, vy i kdybyste chtěli něco říct, tak mm -hmm. máte pravděpodobně asi jenom ten svůj skript, mm -hmm. a v těch velkých korporátech teda ani jako nevidíte, o co v tom filmu vlastně je, nebo jak ten vizuál je zpracovaný. Takže vy vlastně ani, vy vlastně ani jako nemáte moc co jako říct. No, co se týče těchto těch, jakoby, opravdu hustých filmů, zejména do kin, když se dělají kinofilmy, tak tam člověk vlastně neví vůbec nic tak eh, jednak nemůže prozradit děj, možná může říct, jakoby, co dělá, ale některé společnosti to dělají už i tak, že záměrně přejmenují ten film, že mu dají pracovní název a vlastně ve smlouvě člověk podepíše pracovní název a vlastně ani neví, jako, co daboval. pak je sám překvapený, he, <laughs> jsem to dělal, jo. No, takže no, a jednak jako člověk si to nelajzne, protože jednak udělá průšvih sám sobě, což o to, to si každý můžeme vyzobat sami, ale pak udělá průšvih produkci, studiu mm -hmm. a tak dál, a to už to už není dobrý, no. Je ještě nějaký rozdíl mezi tím, když dabuješ animák nebo Aha. čistě hraný film? Uh, no jasně, animáče jsou úplně nejvíc. Tam tam se člověk může jako vytvořit a, a, a dělat různé věci, takže animáče ty já zrovna miluju, no. Vlastně ty daboval pro Disneyho animovaný nebo z částí animovaný ty mapety. Aha. Byl to právě zrovna ten případ? Uh... i když ty jsi tam vlastně daboval, jsi tam daboval vyloženě lidskou postavu, takže... No, tak to ten případ úplně nebyl, ale já si vzpomínám, když jsme dělali třeba pro českou televizi Tinga Tinga Tales, což byla nádherná, to bylo 52 dílů tuším, pohádka, kreslená, animovaná a dělali to v Africe pro BBC. A bylo to úplně dokonalý, protože tam byly ty africké písničky krásné a my jsme je i přespívávali a tak dál. No a teďka prostě tam byl lev, jo, tak lev musí být za lva, teď tam byla želva a uh, želváka dělal uh, Peťa Pospíchal, čili Chuck Norris a to bylo, to, to bylo, jako, to, to bylo výborný, ten, ten zpomalený želvák a tak. A tam vlastně ty, ty tím hlasem musíš vytvořit charakter té postavy. Mm -hmm. Jo, to znamená, že pomalej při zemi želváček, že jo, nebo pak jsou tam opice, tak David Štěpán, ten dělal hlavního opičáka, tak ten opravdu už tam potom skákal po polustrecha a, dělal různé vylomeniny. se do toho člověk to, ale je to super, protože tam se můžeš odvázat úplně na maximum a vlastně nic tě nelimituje, protože je to, je to kreslený. No. O, stalo se ti třeba někdy, že ty se cítil, že dubbing super, bomba, ale diváci potom, co ten film, dokument viděli, vlastně napsali, no úplně se nám to nelíbí, třeba v originále to zní mnohem líp, než takhle česky dubovaný. Uh, jo, to se, to se mi stalo, konkrétně, když jsme dělali, Očka, já si musím najít, u čeho to bylo, abych to neříkal z patra, a zrovna tady to vidím, dělali jsme... Super, je to fakt super. A jako ten Origoš, je samozřejmě Origoš, to je jasný, ale co se týče jako českého znění, tak si tam fakt kolegové dali extrémně záležet, mm -hmm. třeba z mých Denbra. tak jsme cvičili půl hodiny před tím, protože ten je dost specifický a tak dále. A tam byl problém v tom, nebo obecně je problém v tom, že v momentě, když rozkoukáš daný seriál, který má x sérií v jiném jazyce, mm -hmm. ať už je to španělština nebo angličtina a podobně, tak se většinou do češtiny nevracíš. To za prvý. Prostě dokoukáš to v tom jazyce. A nebo za druhý, už seš na to tolik zvyklej, že ti to prostě tahá mm -hmm. za ucho. A většinou ta poučka je taková, že. Ten dubbing nebo ten film se ti líbí tak, v jakým jazyce ho rozkoukáš. Jo, to, to tak většinou je, protože si na to zvykneš a pak už je to jako v pohodě, no. Ale přepínat to z druhého jazyka do češtiny, to nikdy nedělá dobrotu. Na závěr vždycky nechávám hosty vzkázat něco našim divákům, Aha. posluchačům. Aha. Kubo, co je to tvoje, to, co bys chtěl vzkázat našim divákům a posluchačům? v téhle době chovejme se k sobě hezky. To je celý asi. <laughs> Takže my vám moc krát děkujeme. Jestliže se vám podcast líbil, nezapomeňte následovat na našich sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu. Dejte nám odběr na YouTube, to je totiž největší pomoc, kterou nám vlastně můžete dát a uvidíme se u druhé epizody, druhé série podcastu. Tak jo, Kubo, děkuji moc krát. Já děkuji za pozvání. No a jak ty jsi se rozhodl dělat vlastně tenhle ten pořad? Otočíme to na ty tři minuty. Pováděrem. U, pivá. U pivá, jo. <laughs> Začalo to 31. srpna, mm -hmm. kdy jsem vlastně po neúspěšném vytváření mobilní aplikace se rozhodl, že to tady chybí Broumovi, že tady vlastně nic takového není a těch zajímavých lidí, ze stran jako spousty různých, ať už umělců, mm -hmm. ať už sportovců, kovářů, dabérů, profesorů a všeho dalšího, mm -hmm. je tady strašně moc. A tak jsem přišel už při silvestru opilej za přítelkyní a říkám, Lásko, pojď, budem dělat podcast. No a do té doby všechno, co jsem doma vymyslel, mě vlastně naši i vlastně přítelkyně tak jako vždycky jako hnedka schrnula, že jako to je hloupost, mm -hmm. to se neuplatní, mm -hmm. že jo, nic. No a přišel jsem s tím lentím, vysvětlil jsem jim to, na co by to bylo, proč by to bylo a tak. A paradoxně jsem se dočkal uznání a oni říkali, no tak jo, tak, tak to udělej, ale rozmysli si samozřejmě, jestli to budeš stíhat se školou, s prací, mm. se vším, že jo. Říkám, mami, neboj, to se prostě podá. No takže jsem začal dávat dokupy tým, protože mm. vlastně ten podcast děláme ve čtyrech, to už mm. vlastně diváci vědí, protože jsme teďka na závěr toho, té první série, představovali celý tým, takže ještě jednou vlastně nedělám to jenom já. Uh, jako zvukaře máme Kubu Šafáře. No, za Kubu. Uh, texty vlastně k epizodám a ke všemu nám upravuje moje přítelkyně Nikol Aha. Házová a vlastně grafičku nám dělá Šárka Novotná, takže vlastně veškerá ta grafika, kterou vidíte, logo a všechno je vodní. No a zaplať pámu, všichni řekli, jo, do toho půjdem, ale pak začalo to nejhorší a to bylo schánění studia, že jo. No jasně a říkám, no jo, a co technika, protože já jsem nikdy nic doma takového neměl, že jo, mhm. jediný, co jsem měl, byl telefon, tehdy ještě starý iPhone 8. A i když ten obraz nevypadal úplně špatně, že jo, tak to byla stará 32, takže to nemělo skoro žádnou pamětnic. Mhm. Říkám, hm, no nevím, no. Tak se zkusím zeptat v klášteře, jestli by to šlo. Takže zaplať pán Bůh, tehdy paní Vávora, to mi by byla vlastně... Poměrně otevřená, mm -hmm. řekla mi, jo, tak zní to zajímavě. Sice teda podcasty taky dělat budeme, ale budou prostě jinak tematicky zaměřený, takže jo, zní to super. To studio vám prostě na nějaký čas zapůjčíme v rámci sponsor sponsorství a pojďte do toho. No super. A jenom ještě tě do toho skočím, tvůj vysněný host. Ptal jsi se mě na moji vysněnou jako <laughs> roli, studii nebo něco, tak koho sem chceš dotáhnout? Vysněný jako? host. Mm. Já asi nikoho takového nemám. Já jsem. Uh, tak když... já nevím, tak nejeden, ale třeba tři, tak jako co tě napadnou od boku? Dvakrát jsme zkoušeli Aleš Lámku, jestli znáš, jestli víš, o koho uh -huh. jde. Tak toho jsme zkoušeli dvakrát. Ani jednou nám to uh, vlastně nevyšlo. Aleši. <laughs> uh, rád bych udělal rozhovor s klukama z křiní, z kapely. Uh -huh. Ty jsou fajn všichni. Teďka vlastně paradoxně po Big Boši, že uh -huh. jo? Ten jsme si užili, takže to by bylo fajn, si myslím. A... Třetí. Strašně těžko říct. Těch lidí jako šikovných tady je fakt spousta. Spoustu z nich neznám. Spoustu z nich píšu poprvé, takže vlastně ani nevím, jaký mm -hmm. ten rozhovor bude, ani nevím vlastně, jestli třeba budou chtít, takže jako v tom je ta veliká výhoda, no. Mm -hmm. Že vlastně paradoxně třeba lidí, se kterým jsem si říkal, uh, třeba ten podcast, ne, že by se nelíbil, ale prostě, že třeba nemají takový hlas, který by se dobře poslouchal, protože... Mm -hmm ti z nás, co to poslouchají potom na Spotify, tak spousta uh -huh. z nás víme, že to, co se poslouchá na Spotify, musí být jako zajímavý, že jo, uh -huh. i pro uši líbivý, tak ty díly mají třeba mnohem větší dosahy, než zase jiný díly, jo, a teda pro mě zatím jeden z těch asi nejvysněnějších hostů, kterýho jsme měli, byl prostě první a ptáček, nebo a ptáček, ten to odbouchnul, bouchnul to prostě strašně ve velkém stylu a do dneška s náma vlastně komunikuje, spolupracuje když je něco potřeba, hnedka řekne ano, jde do toho úplně jako skoro až bez hlavy hmm. a to je pro nás to vlastně super. takové to vůbec jako nejcennější, no. Teď už bude muset stříhat. <laughs> tak hele, ať se vám daří. <laughs>